Eskide hangosuna. Evet. Nosato Eskide. Mazaru Eskide. E sentite dopo le armi per me? Kuchyne, takže ukážka, co si tam kuchyne po pořádku. Čtyři kola do cíle, no a Vítěz Marek tady láskou měl problémy. Pan bude do pravnosti, tři kola. A Honza Brabec je na přemě. Tak Honza Brabec šel dopředu. Předěla Brabeckého vlastnice, ale to je super. Je na té postupové příčce, takže vůbec to nic nejde. Bartoška také dostal maximu a podíváme se na platu. Tu pochopitelně nejlépe ovládá Johnson, ale ten si to nechává až na finále. Nespustí, je to zváček. Je pán Bartoš, Casey, Petr Bartoš a Borka. To je tak, ale...